Jo, já jsem Monos, já jsem to říkal. Je tady další video a když se podíváme, tak mělo by to být jako dneska přesně, co vyšlo. CSGO, free to play. Když se podíváme, normálně official Steam, můžete to najít i teoreticky tady na Steamu, že jo. Free. Normálně Counter-Strike Global Offensive free. Ovšem samozřejmě má to své nevýhody. Jediné, co můžete technicky dělat, je, že můžete hrát proti botům a koukat na dema nebo na nějaký jako turnaje přes GoTV. Ovšem, tak to úplně nebude. Údajně už můžete i hrát jakože přes lanku, jakože nějakým způsobem přinutíte, že jste na stejné IP a máte takový to play with friends a napojíte se na sebe nějak, takže můžete hrát s kamarádama, když jste na stejné lance, ale pak jsou tady věci jako Game Ranger. Já jsem to myslím používal jednou, když jsem nějak měl kotka, nějak něco takového, což Game Ranger, se podíváme. Fuck, já jsem napsal blbě, dobrý. Game Ranger, co dělá, tak jakože tam je těch her úplně strašně moc. Určitě tam teda CSGO bude během několik dní. A umožňuje to právě vám se nějakým způsobem napojit na nějaký servery, který takhle fungují jenom na tady tuto verzi CSGO. A nebo minimálně hrát jako společně s přátelema nebo s kamarádama, který jsou úplně mimo samozřejmě sebe. Ale prostě můžete hrát CS:GO s těma. Nevýhody, výhody. Nebo co to jako, myslím ne teď pro toho člověka, co by si to hrál free to play, ale co pro celou komunitu. Řekl bych, že by to mohlo přinést nový hráče, to si koupí tu hru, že si to stáhnou free proti botům, bude si jim ta hra líbit, ale nebude to bavit, tak 13 euro to přece není, nebo 12 a půl, to není tak hrozný, tak si to koupí. Nevím, jak to pak bude fungovat na takových těch stránkách, kde se například musíte přihlásit. Jako těch jakože skin stránka, kde se musíte přihlásit a musíte mít CS:GO v knihovně. Nevím, upřímně nevím, co, jak uvidíme třeba za týden, jaký to bude mít vliv na komunitu a tak dále. Ale přijde mi to upřímně docela zajímavý. Jestli můžete mít například i workshop mapy tam, tak to je hodně dobrý. A uvidíme přes ten Game Ranger, jako zase doufám, že to nedopadne pak tak, že právě všichni budou hrát na to tady shit verzi a technicky tohle skončí. Taky, co podle mě se bude dít, tak, nebo co by se mohlo dít, je to, že si lidi vytvoří nový účty, nový účet, má free to play, nebo tak tam to free to play CS:GO, stáhnou si cheaty, vyzkouší si cheaty proti botům. Protože nevím, i podle mě proti botu můžete dostat vak, protože samozřejmě to nějak kontroluje soubory, nebo jestli něco propojení s CS, že nebo nějaký soubory v CS. Takže pro jistotu to udělají takhle. Sorry, jsem stál, takže jsem. Ale fakt jsem tohle potřeboval nutně rychle natočit, protože tohle je šílený. Jo, a vyzkoušet si ty cheaty, začne to bavit a pak to začnu cheatovat normálně. Určitě mi napište, co si myslíte, já jsem vám jenom o tom nechtěl dát vědět, co nejrychleji. Pokud právě například nevlastníte CS:GO, tak si to můžete zdarma vyzkoušet teď zdarma, aspoň offline, nebo napište mi, co se všechno v té verzi dá dělat. Já si možná i vyloženě vytvořím účet novej, abych to vyzkoušel, nebo uvidíme. A určitě mi rádi napište, jaký si myslíte, že to bude mít vliv na komunitu. Rozepište se v těch komentářích, abych pak klidně udělal další video, kde vyložně budu reagovat na ty komentáře. A jinak doufám, že se uvidíme někdy příště, zítra snad, nebo v komentářích. A dejte určitě like a sub. Ahoj.